Dobře, ano. Dobře. Popros. Dobře. Popros. Dobře. Popros. Doufám, že máš pravdu. Dobře. Dobře, to je ono. Říkám se, držo. Pust. Já bych doporučila ty v jednom kuse. Sedni. Popros. No, Dobře. kterém bylo teprve 15 let, tak bych se domnívala, že tyhle v celku jsou poněkud... Dobře, to je ono. Dobře. Popros. Dobře, to je ono. To je ono. Držo. Myšička. Dobře. Popros. Dobře, to je ono. To je ono. Popros. Dobře. Držo. Popros. Dobře. Popros. Dobře. Popros. Dobře. Popros. Dobře. Popros. Ještě. Popros. Dobře, to je ono. Dobře, ano. Dobře. Popros. Dobře. Popros. Popros. Dobře. Popros. Dobře, to je ono. Držo.